peaceful than chase. Let's get in front of her flowers, dance and dance on the earth. After take off the crown, back to go. Mm-hmm. Don't move. He's okay. He's okay. He's okay. Not very nice. Wait.
takes the first point of the tiebreak. We are led to believe anything could happen. Jedna, ale jak sami cítíte, skóre není vůbec důležité. To hlavní je pobavit publikum. A teď Lekon Zul botu jedno, Zul botu rozhodčím Empireu a poslali mezi diváky do letiště. Také jsem četl o tom, jak se seznámil se svou manželkou, to je zajímavá historie, on už dlouhá léta toužil potom žít ve Francii, dnes žije v Paříži a jednou na Silvestra zůstal v zácpě v taxíku a nemohl se dostat na místo oslavy, nemohl to stihnout do půlnoci a tak si vytočil okénko a to byla později jeho manželka. Je už zmiňované ATP Champions Tour. Zúčastňuje se těchto exhibicí, zejména pro ty jeho komické vložky. Vidíme, že je opravdu asi nejlepší, co na tom tenise se dá dělat. Tohle je trochu parodie na ženský tenisový debl.
říkají Mansuru Bahramimu. Bohdana Ulihracha to není jednoduché zapojit se tady do toho debla. Jednak debla ve své kariéře hrál málo kdy, byl to fantastický hráč singla, Davis Cupový reprezentant, se svými skalpy může počítat i. To léta dřiny. Je konec. Máme za sebou další exibiční vystoupení na Štvanici, ve kterém se představili nejprve Henri Lecomte a Pat Cash, Bohdan Ulihrach. Můžeme říci, že to bylo podařené vystoupení, určitě nejlepší z těch všech exhibic, co jsme tady viděli.